Dobrý den, vítám vás u házení si na koš se psem, ale toho psa neuvidíte, takže ano, už se nám zvedá. Chcete vidět libovou smrť? Tak se dívejte. Pardon, to nebyla smrť. Tohle byla smrť. Like. Sdílejte. Tak nashledanou. Čau, guys. A pro případ, tohle je ten pes, co tady furt něco dělá. Tak čau, guys. Like.